OK. Tady to na chviličku zastavíme. Abych vám objasnila situaci, právě teďka se chystám na to si obarvit vlasy. Za chvilinku už uvidíte klipy, kde si je barvím. Ty vlasy byly naposled nabarvené někdy v prosinci, a takže jenom jsem vlastně chtěla zase odbarvit ty odrosty, protože prostě se mi to nelíbilo. To je první část tohohle videa. Jakože vypadám vtipně, ale hádejte, kdo si natočil celý proces barvení a vlastně to potom smazal. Já určitě ne. Ne, já ne. Ne. Nevadí, každopádně pokud slyšíte rozhlas, tak život na vesnici. Jo, takže to půjdeme za chvilinku smít. Tak jako dobré dradino. Takže já mám vlasy už suché. Tohle to ještě není vůbec výsledek. Zítra budeme ještě odbarvovat tady ty tmavší části. Pozítří asi. Tak tam dáme tuhle tu barvu. Teďka to fakt vypadá jako, že blbě, jo. Ale je to hrozný nezvyk, protože já jsem měla odbarvené takhle. Takhle moc dopředu. Jsem měla odbarvené vlastně naposled tyjo před rokem. Takže je to nezvyk. Ale jak říkám, tohle to ještě vůbec není výsledek. Jinak já ty vlasy, které mám moje kože upravené, nefénovala jsem si to, nežehlila jsem si to nic, protože já mám takové jako přírodně prostě pomačkané. Rovné pomačkané, jo? Ale fakt si na to začínám zvykat. Mně se to moc jakože nelíbilo úplně ze začátku, ale třeba s těma brýlama se mi to jako i líbí víc, což že tam není nějaká změna, ale prostě s těma brýlama je to hezčí. Dobrá, ty vlasy prostě nebudeme řešit. Ale ještě jsem chtěla říct, pokud se někomu nelíbí nebo tak, že je mi 14 a že si takhle barvím vlasy, nemusíte na tohle video koukat. To moje vlasy, nejsou to vše vlasy, takže fuck off, jo, chápem se, jo, jsme good, dobrý. Takže tak. Tady už to můžete vidět po druhém odbarvení a tady už je to úplně hotové. Já vám to teda ještě později ukážu rozpuštěné. A další den jsem se vydala ven. Jo. Ve 30 stupních a v riflích. Právě teďka asi 30 stupňů a já jsem se rozhodla, že prostě se půjdu nakoupit nějaké věci, ne? V riflích. Pedro, ale už se domů fakt nevracím. Ale uvidíme. Já jsem se nakonec rozhodla, že tenhle vlog udělám z víc dnů, protože teď každý den je vlastně něco, co bych vám chtěla ukázat. Nechci z každého toho dne dělat nějaké samostatné video a tak jsem si říkala, že to nacpu tady. Protože se teďka snažím přidat kroky, to zní divně. Snažím se mít prostě určitý limit kroku a ten mám teda už dneska splněný. A právě do toho obchodu, no do těch obchodů, tak jsem mohla jet busem. Ale takže jsem si říkala, že ty kroky už budu mít, takže jsem tam šla pěšky. Což bylo dobré rozhodnutí na ty kroky, ale potom teda byla jsem úplně mrtvá, protože bylo třeba jako reálně tak 25 stupňů a já jsem šla v riflích. Ne, bylo to úplně nejlepší. Já jsem si tam koupila akorát nějaký make-up, co mi docházel. Hlavně jsem tam teda šla pro dárky pro mamku na narozky. Zbytek dneška si myslím, že strávím asi tak, že půjdu hrát The Sims 4, protože jakože nemám co dělat, jsem prostě sama doma celý den. Vlastně jsem vám ještě chtěla říct, jo. Já jsem zjistila, že mám v dalších dvou měsících jako docela nabitý program na mě, protože já jsem člověk, co až tak moc nikam nechodí nebo tak. Teďka ještě na konci srpna pojedu do Rakouska. To teda asi nechci natáčet. V konci září jedeme na Moravu na víkend, což budu natáčet. Potom úplně super zpráva, ze které jsem měla strašnou, ale strašnou radost. My jsme měli jet se školou do Anglie. V září jsme tam měli jet, ale nějak se to jako zrušilo. S tím, že se to řešilo předtím jako v květnu. Ale dobrá zpráva je, že to přesunuli a jedeme tam 16. října až 22. října. A to je právě to, co chci vlogovat. My tam teda jakoby budeme se i učit, což bude hrozně cool. Nechci nic úplně slibovat, protože jak ono už se to zrušilo předtím, tak se prostě trochu bojím, že se to zruší i teďka. Jo a vlastně ještě jedna věc, 8.10. jedu na Showtime do Ostravy, na to se taky strašně těším. A z toho asi taky něco nebude, že možná jdeme jako do vlogu, protože těch záběrů asi nebude zase tolik. Já si teďka půjdu udělat ledové kafe, které piju každý den dvakrát. Budu nějak hrát ty simíky. Já jsem jenom chtěla říct, že na tom videu ta člověk jsem tam jenom kecala, ono to tam vypadá, že mám půlku hlavy jinou, jakože
prostě světlejší. Jenomže to bylo jenom světlo, jo, takže kdyby někdo měl něco k tomu, bylo to fakt jenom světlo, je to prostě úplně stejné.